Dobrý den, milí diváci. Závěrečná vysvědčení je třeba předat i žákům 9. tříd Mohelnických základních škol. Jako první navštívíme tento slavnostní okamžik u základní školy Mlýnské. Vážení kolegové, rodiče, milí hosté, vítám vás na dnešním slavnostním předávání vysvědčení třídy 9B. Dovolte, abych mezi námi přivítal pana starostu inženýra Pavla Kubu a paní ředitelku naší školy magistru Marcelu Vlasákovou. Nyní sem pozveme k nám všechny žáky 9B třídy a představíme si je. Chlapci a děvčata, opět nastal den, kdy jsme se všichni těšili jako každý školní rok, ale dnes je to den výjimečný, neboť se tu dnes takto vidíme naposled. Až se potkáme příště, budete starší a možná už i dospělí. Je ale pravda, že od dospělosti vás ještě nějaký ten rok dělí, a tak vám tedy přeji, abyste tato léta prožili ke spokojenosti své, svých rodičů a také pedagogů, kteří vás po prázdninách po nás převezmou. Na této vaší další cestě vám přeji hodně štěstí, ať je váš krok pevný, jistý a ať všichni najdete tu správnou cestu. Převzít své poslední vysvědčení ze základní školy čeká i žáky 9. tříd základní školy Vodní. Vážený pane řediteli, vážení učitelé, drazí rodiče a milí žáci, rádi bychom vás chtěli za celou naši třídu přivítat na slavnostním předávání posledního vysvědčení pod pomyslnými křídly základní školy Vodní. Je to až k nevíře, že od našeho prvního zvonění uplynulo již 9 nezapomenutelných let. Už dávno nejsme ty malé, poctivě se hlásící děti. Teď jsou z nás 15-letí, snad rozumní lidé, i když v některých situacích o tom musíme přesvědčovat sami sebe. Paní místostarostko, jak vzpomínáte na své vysvědčení v 9. třídě? No, my jsme to takhle krásně slavnostně neměli, teda to se přiznám, že nám to rozdali ve škole tenkrát v tělocvičně a tím to bylo ukončeno, ale samozřejmě na 9. třídu nebo na celý základku vzpomínám strašně ráda, protože to bylo krásné období, protože jsem původem z Olomouce, tak jsem si ten život takový ten mladý prožila v Olomouci a strašně ráda na to vzpomínám a strašně ráda se ze spolužáky vidívám. Dnes jste předávala vysvědčení žákům 9. tříd základní školy Vodní, co byste jim popřála do dalších let? Já bych jim hlavně popřála hodně štěstí, aby si vybrali tu školu, kterou chtějí. Ono nikdy to taky třeba není, nemůže potom dělat jiný obor v životě, ale aby byli v životě šťastní, aby se jim prostě dařilo. Pane řediteli, co byste popřál žákům 9. tříd do dalších let? No, to je docela těžká otázka, co bych popřál. Samozřejmě, ať se jim daří. Hodně úspěchů, těch kvalitních, pokud budou nějaké trampoty, ať je zvládají co nejlépe. Hrozně mě těší, že se na naší základní škole Mohelnici stalo tradici deváťákům předávat na závěr vysvědčení. A že se to stalo takovým symbolem toho, že škola něco předala žákům a že vědomosti opravdu odpovídají tomu, co se po žácích dneska v dnešní době vlastně chce. I já si závěrem dovolím popřát všem žákům na jejich cestě střední školou hodně štěstí a mnoho úspěchů. Šimon Čvůk, Mohelnická televize.